Tak, zdravím vás u hry Kontinent a něco, ve zkratce je to C9 a u mikrofonu je Maser.cz, nebo zkratce Maser.cz. A na YouTube, abyste věděli, kdo to vůbec je, tak jsem tam pod názvem, nebo ještě tady musím oslovovat svoji dceru, takže se nedivte. Pod jezdec 12. Teď si vytvoříme nový profil. Tady máte různý... Mně se osobně líbí ta baba. A kdybych do toho více řval, tak mě upozorněte. Já si to zkusím nějak doštelovat, prostě doladit. No, ještě abyste věděli ve čtvrtým. To je takový, já nevím, mně se líbí prostě ta Japonka, nebo jestli je to Číňanka, to je úplně fuk. Takže, první věc je, tady si takhle můžete prostě různě prohlídnout. Hraju to přes Steam, je to free play, nebo free to play, nějak tak se tomu říká. Tady se na mě dostal ten krásný zadek. Tak pokračujeme. Tady máte oblečení, to, anebo to můžete udělat i jinak, ale já si asi nechám takhle. Tak jí třeba dáme jméno Naomi, nebo... Ne, já jí dám po dceři. Ježiš, teď mě vypadlo, to je docela žalostný, ne? Jo, už vím. A ne, tak... Proč to nepíše? Aha, ale to má nějaký odblaky. Co pak je? No ne, nepůjčím. Teď mě ruš, já zkouším mikrofon. Ale za chvíli si budeme hrát, jo? No, no zkráceně. Nevím, jestli to budu psát dobře, ale... Engine? Asi tak. Tady máte tvář, což je, vy to asi nevidíte. Já už jim mám částečně vytvořeno asi. Je, to je hnusný. Fuj. No, tohle se mi taky nelíbí. Ne, to bylo docela. No, i když to první je lepší. No, face, tvář. No, to je jako když se nevyspala. Nevím, jestli jsem... Je, to si vzpomínám. No. Jo, tady máte barvu kůže. Je být i černá, bílá. No, prostě tak nějak různě. No, to bude docela. Ale já si ji nechám nosit takhle. Nejsem rasista, takže mi to vůbec nevadí. Pokor. No, jak mu to řekni sama. Tak jsem zase zpátky, musel jsem to přerušit. Hudba hodně řve, nevím, kde se to zatím stumuje, ale asi někde ve hře, což nemám moc rád. Se podíváme na další. Tohle nevím, co je. Jo, tady máte tetování. Na obličej. Což asi... Tohle by docela šlo. Asi nechám tohle. Size. Jak velký. Takhle to je jako odraz ve slunci. Vpravo, vlevo. No, na to počkej. Takhle to vidí. Ne. Takhle se mi to líbí. Aha, ne. Takhle. Bělová, tohle. No, tak. Asi takhle. Doufám, že tam je hodně slyšet toho, jo, tohle je liška. Tady máte hlavu, šířku, velikost, jo. Tohle jsou ramena, hrudník.
či z kozy. Já si je dám hodně velký, prsa teda, pardon. Moky. Ještě vám to odálí, no jste to viděli. Otočím. Asi takhle. Tohle je co? No prostě nevím. No tak to dáme asi sem. Ten kdo umí angličtinu, tak pro ně je to jednodušší. Tady máte dvoušku. Stehen myslím. Jo, asi jo. No, nechám to někde tady. Body ne. Ty pak mají být někde. Jo, tady jsou vlasy. Se líbí takhle teda. Když můžete vyzkoušet i jiný barvy. Tak co? Tohle taky není zahození. Tohle taky ne. Modrý. Modrý bych řekl, že se k tomu taky hoděj. A černý. To by neslím to, ale já si nechám ty šedivý. Nebo tyhle si. Ne. Ne. Ještě jedny byly. Ne. Měli. No to jsou takové divné barvy. Pak tady máte asi intenzitu. Jo. Dílku vlasů. Jo. Jak budou zastřižený. No prostě celkově dílka. Můžete se podívat takhle. Tady to ale neukazuje, tohle by měl. Ne. Třetí tu není. To je škoda. Já si to dám, ale aby to mělo tak. Ne, teď vypadá jako asi takhle. Ne, to je zase tetování, sakra, myslím si. Kdy to je? Důžový, fuj. Takhle. Generálka, jo. No, to je zatím všechno. Si vytvoříme normální postavu. Já ano. No dám, no jasně. Co jsem kde zapomněl? Ještě jí oblíct? Foj! Ne. Tady můžete dát i náhodně. Tady jsme byli. Jo, oči, ještě jsem zapomněl. Vy máte pak různý. Jo, tohle jsou zrovna arty. Takhle, ne. Když takhle by mohly být taky. Jo, tady máte oči. Já si dám ale, no tak nezlo. Asi nám tyhle, ty jsou hodně pěkný. Co už to můžu vytvořit? Containerland. Kde je jako jeden charakter? Jaký charakter jsem nechal? Věrku, celý obraz. Ne. A ty prsa, jak se jí krásně hejbou. Je to hezky, docela zpracovaný. A taky co jsem si všiml, tak na ukázce tam byla jedna lokace, která je mě připomněla Darksider. Jak tam jdete... Pak jdete do takového zborceného hradu, či co? A jsou tam zavřený brány a vy můžete vyskákat nahoru, pokud už máte rozdělení duší, nebo jak nějak tam se tomu říká. Nevím. No. Si tam random, tak o tohle přijdu. Jo, jinak mám na 60 fps, což se zatím divím. Vypadá to, že tahle hra...
bude náročná. Už to vytvoř. Nemůžu. Dáme random, random, random. No a boj. No ty jo. To jsou teda potvory. Ježišmarja, jedna lepší než druhá. No jo. No tak dejme to. Tohle. Nemůžem. Tak je asi něco uzamčený, jo. Čís. Sýr. Ne. Nevím proč nemůžu. Se musím připojit zase k Facebooku. Já to musím napsat celý. Tak si můžete vytvořit i více charakterů. No ty seš ale někdo. No tohle je docela pěkná. Jak charakter nám jméno. Tak jo, CZ. Už to půjde. No a je to kompletní noc. Takže kvůli jménu jsem si nemohl přidat. Teď se podíváme vůbec na hru. Na moje první. Doufám, že tam konečně půjde stlumit zvuk. Já ještě k tomu strkám a jim ta trakla tu horálku. Ba, kde jsi byla? Co? Našla jsi s médiu, jo? No tak mám jedno FPS, teď 29, 21, 30, 50, no lítá to jak sliky. Nebezpečí. Yet from chaos comes courage. Nějak je to nějaký RPG. Long ago, a mighty hero named Agumon led his people against their oppressors and rid the world of tyranny. Já moc RPGčka nehraju. The kingdom of Tempera was born. Která na docela podařený díl Darksidera. Vast hordes of monsters creep from the darkness to destroy Tempera, and now threaten the quiet town of Waterford. No, a kdyby to náhodou řvalo, tak nechte komentáře. Jinak ještě jednou opakuju, jsem Maser CZ, na YouTube je zde 12. No, vypadá to zajímavě. A upozorňuji, že jsem to nikdy nehrál. A ještě jednu věc je, že
je to volně stažitelný přes Steam, takže se podívám, jestli půjde stáhnout zvuk. Escape, ne? Jo, už to jde. Tady máme nastavení, hurá. Takže, takže, takže. Master, medium. A už je pohoda. Ještě možná, pokud to takto přidám. Sound effect, jo. BGM, aplikovat, jasně. No a teď výjimečně mi to jede na 60 fps, ale to je to zapadnutý, že jo. Takže close a jdem se podívat, co to vůbec je. Tady se asi kliká, ne, nebo jak to funguje. Třeba to půjde na joypadu. Gamepadu teda. Joypad byl jeden takový týpek, který lákal děti. No. Jo, takhle. Už můžu chodit. Jo, VS. S. No, jasně. Tak, že se učíme. No, levej útok. No, dobrý. A první potvora. No, a pojď. Hej, tohle vypadá zajímavě. To mě možná bude i bavit. Takže z toho nějaký ten... let's play. Udělám. No, a teď kam? No, přibližovat to nejde kolečkem, nevím, co pak to tady je. Jo, když si zmáčknete kolečko, tak vám vyjede tady ta tabulka. 9. To nevadí, brouku. Pravou? Pravou děláte tohleto. To je moje, nech to, brouku. Ej! Ej, zabili jsme dalšího vlka. Včko a space. Jo, tím se skáče. Že asi nejspíš půjde tudy, ne? Vůbec nevím. Kudy z nudy? Jo, tudy. Už konečně, aha. No, nazdar holka, jak se máš, hele, dneska půjdem na rande. Co nemluvíš? Tyhle bubliny zrovna moc nemusím. Jinak to pořád stále jede mezi 59 a 60. Což je hodně dobrý. Jo, já s ním musím nějak mluvit, aha. No, radši bych, kdybyste mluvili. Hello, my friends. To nějaký anglický slovíčka znám, že jo, ale v té době, co jsem chodil do školy, tak to nebylo potřeba. Jo, a tohle je zkouška mikrofon, takže... Ne, chaos, byste si nemysleli. Nějaký raz, dva, tři. A tady se něco stalo. Jo, vyjdete se mnou. Jak se sprintuje? Mám taky běhat. Jak abyste mě věřili, tak to hraju fakt přes Steam. Jo. Můj profil vám můžu ukázat akorát zde. Moc toho teda neumím. Jo, a tady máte free to play. Nebo free to, to je jedno. Prostě víte, co myslím. No, nějaký blázen udíká do kopce. O, už jsem z toho vylečený. Možná, že to je Ježiš, já to teď nevyslovím. Co s dvojkou? Jo, takhle, že to založíte. O, tady bude nějaká bitka. No, ještě si to zkusím radši stlumit. No tak to stlum, ne? Já smenu. No vidíte. Vás přidal do svého seznamu přátel. Hele, nějaký kamarád, nový.
nějaký X. Takže budu mít... Vidíte, jak to funguje, jo? Prostě to zapauznete a hra běží pořád stále dál. Ale je tady docela dobrý soundtrack, což se mi hodně dobře dosti líbí. Soundtracky... Ale muziku tady jako rozdělenou nemají, což se mi nelíbí, že? VGM... No, zkusíme tam poslat. Master volume, takže stáhnem. Teď už byste mě měli slyšet. Tak jedem do toho. Tebe si zkusím podat. Já to moc teda neumím, to je vidět. Pepsi! F, jo. Mazec. Jo, musím to hrát teda na klávesnici, což na gamepadu by to asi nešlo. Hele, nemlaň do mě. Já chci taky něco. Co? Ještě něco? Ježiš, ty seš velký. Malej první boss. D, S, já nevím. A shift. Vůbec to neumím. Teď jsem udělal nějaký kombo. Prostě nakopal mě na prdel. Vlastně do zadku. Oh, to bude bolet. Tohle bude bolet. Vypadni! No ještě do toho očka, to jsem chobotnice. Jaj, generál, nic tam nemám. I'm friend. Friend, no jasně, no teď jo. Očko, no. Joj, padni už. Jak se to tady... No to tady, zatím tady killuje. Hop! Nemáš ty hova do zdraví, co? Nějaký lev! Ej, 22 jsem mu sebral. To je hodně žalostný. No, už chcipni. Jo. Ej, on se podělal. Outek. Baba. Já to hraju za babu, ještě ne za tu, co jsem si udělal. Tadle moc sexy není. Prdel má jak placírku. Hubená je, takže se vejde za párátko skoro, no asi nějaký somálec nebo co. No je to nevadí. Snaží se. Třeba to s ním bude lepší. A buzík příběh. Koupím, prodám. Waterford. Larisa. To je jak moje deka. Já mám taky doma Larisu. A pod tou se hodně přikrývám. No a to asi bude všechno. Příště se podíváme, no, tak ještě kousek. Příště se podíváme na další něco. Tohle je jenom zkouška mikrofonu. Jo, tak tam mám 10 FPS, no. 4. 38, 32, lítá to jak stykli, fakt ten frap si dělá co chce. Tak jdem do boje, hurá, ty vole, ty dostaneš, hajzle. To je škoda, že si je nějak nemůžu tento non zaměřit, já jsem vždycky zvyklý zaměřovat. Ha, dostal jsi přes tlamu, co? No, zkusíme se teda dostat k nějakému... Berte to i jako první dojmy, pokud mě slyšíte pořádně, jestli do toho řvu, tak vás upozorňuji. Ju. No, teď ještě by mě zajímalo, kde se to saveuje. Tak kouknem. Nejrychlejší generál. Manchester generál. Vidíte, kvalita na vysoko. Tohle zatím nastavovat nebudu. Ono to stačí audio. Tohle. Kde máte ne? Ukládá. Minimálně. No dobře. VGM. Fran synchronizace. No, takhle to aspoň tak nějak nahrává. Už tam bojuje, vidíte? Takže prostě hra jede... neustále v kuse.
zatím mě to teda baví. Ale celé mě štve, že tady nemají rozloženou klávesnici. Nebo nějaký popis. A? Počkej, keyboard? Ne. Keyset, tady. Rychlé uložení, kde pak to máte? Lb, takže to jde i na gamepadu. Pokud si stáhnete ode mě to CE360, jestli se nepletu, máte tam i návod, tak by vám to mělo fungovat i na gamepadu, jak na Xboxovým. Jak vidíte rozložení klávesnice F2, vůbec nevím. Jo, tady máte ještě, nejde. Že by vám to mělo pak fungovat. Ten malej emulátor uložíte do hry. Musíte přesně zjistit, kam to patří. Protože klávesnice. Ne. F1 pomoc. Kontrolní pomoc, ne. Skillbook. To mě zatím nezajímá. No. Asi tady nějaký uložení není, no. No, nebude to zdržovat, ať... Ještě něco. Pasujte. OK. Dobrý. Takže tady asi uložení není. Pořád zvyklej. Charakter, čo? Jo, zvuku. 3D. Vidíte, že tady nic nemám, a jinak zvukovku mám docela dobrou. Akorát mě teď obtěžuje... No, jdem do toho. Obtěžuje, že předtím, když jsem měl ten mikrofon, to byl klasický, neměl jsem na to prachy. A jsem rád za to, že konečně můžu dělat let's play, gameplay a prostě všechno možný. Jarko, kde to mám zmáčknout? Tady mačkám jak steklej. To mám uhasit nebo co? Počkej, nechte mi taky kousek. Že konečně můžu něco dělat. Že mě už uslyšíte. No prostě byl na prd, musel jsem ho splácat všelijak, na to jsem docela šikovnej. Pustí je tam. Takový trpaslík nebo co to? Skill, not ready. Žádnej nemám, no super. Jo, 96. No nic, no. Asi, když se dostanu do menu. Vidíte, tady máte i mapu, možná kem to nejde. Když se asi dostanu do menu, tak jo, tohle je ještě tutoriál, no tak ten si zkusíme projít celý. To bychom zhruba věděli, co asi živej. Jej, někdo, ne pak je, ha. No, jinak částečně to připomíná hru Johan Kasarku. Taky nejdy jste běželi sami, ale tady je to úplně něco. Ej, já jsem udělal nějaký speciální kombu a vůbec ani nevím jak. A to se netýká mě teda. No super. Jak původně jsem si tam chtěl napsat? No to je jedno. Je to taky nějaký RPGčko. A mám další level. Takže první. Čím se to sbírá? Já chci goldíky. Jo, Erken sbíráte goldíky. No, tak tutoriál? Ne. Já už jsem myslel, že je za mnou. To je takhle sebe. Koukám, že ten kruh je asi úložná. Takže to tady ukončím. Takže se mějte a loučí se s váma zatím Master.cz. Tohle byla zkouška mikrofonu a mých prvních dojmů. Moje první dojmy jsou takový, že to stojí za zahrání a za zkoušku, plus nechte komentáře pod mým videem, pod tímto videem přesnějc. A teprve začínám, takže kritiky přijmu taky, vůbec mě to nevadí. Nějak prostě odpovím.
Tak zatím mějte se a u dalšího, nebo u dalších let's playů zatím ahoj.